Šestý shoutout v extralize má na svědomí Dominik Hrachovina. Dominiku, jak moc jste spocený po dnešním utkání? No dneska docela dost, tak asi takový těžký, tak celkově, tak je vždy toho vypocenýho dost dneska. No. Čím jste zaskočili Třinec? Možná tím začátkem, že jsme hráli aktivně, že jsme si, jak se říká, lidově neposrali a myslím si, že jsme trošku překvapili a potom, že ono když ten tým prohrává takhle ze začátku 2-0, tak je to těžký to vracet a kluci výborně přede mnou, je to takový klišé, ale říkám dneska oni tam pochytali možná výstřel než já a proto dneska se držíme ze třema bodama. 44 úspěšných zákroků, to je pořádná porce na úvod sezony. Nemáte strach, že to nejlepší jste předvedlo hned z kraje? Jo, trošku jo, víte že jo, že ono vždycky je nejlepší možná začít tak pomalinko, polehonku a stupňovat ty výkony, no tak bohužel, nebo bohudík, jsme to dneska vzali takhle z toho konce a snad to bude pořád takhle dobrý. Nějaký výrazný moment, kdy vám bylo opravdu hodně horko? No, ono celý ten zápas je horko, říkám tady v ta hale, jak je nová, tak je tady vždycky teplo, ještě venku je taky dusno a říkám, možná v té třetí třetině, kdy nás tam zamkli, tu třetí třetinu, že ho šlápli do toho museli a tam asi bylo v úzovkách nejhůř. Nicméně i v té třetí třetině vy jste vykazoval na ledě obrovský klid, kde se to ve vás bere, protože to přenášíte i na spoluhráče. Jo, tak to já nevím, no, tak člověk je takový, no tak dělám, co mě baví a nevím, jestli tak vypadá to možná vevnitř, nebo na ven to tak vypadá vevnitř, tak úplně není, ale říkám, snažím se prostě chyt každý puk a pomoct klukům, o toho tam jsem. Gratuluju k výbornému výkonu. Děkuji.